Ahoj lidičky, vítám vás. Je mou povinností vás informovat, že toto video je záznam z mého livestreamu. Budu moc rád, když se budete bavit, ale ještě radši, když se stavíte na můj kanál na Twitchi. Odkaz mi je obsát tady někde nad hlavou, případně pod videem. Takže očekávám na macatý followy, jinak vás bude bolet předkoška. Jasný! Tak zatím a čau čau. Já jsem si tu hru hlavně splet, vole, ze hrou Medium, no. Protože já jsem si říkal, hej, tak už se konečně budu mít na tu bělovlasou typku, jak se přepínáš jako, vole, v těch astrálních světech, a pak si se uvědomil, ty debile, to je vlastně Medium a ne, vole, Control. To je úplně jiná videohra. Ale jako říkám, reálně tu hru hraju 3-4 hodiny a furt nevím, o čem to je. Furt to nechápu. Furt jako absolutně netuším, co tady kurva jde. Ale vím, že náš bráška je nějaký trošku psycho už, vole. Že mu trošku jako, vole, psychlo. Takže jdeme za vrážkou, vole. Já nechci použít tohle, já vám mrdám na tohle. Já chci... Hustý. OK. Vydávám, že to musí trezoru, který je na překážkovém tréninku. Do oddělení rituálu. Ale ne, že mám jít zatím, ne? Já mám jít za Dylanem, ty vole. Nebo naposled jsem se bavil o Dylanovi. A to je teda... OK. Zpráva, centrální zpráva. Počkej. Počkej, cože? Jo, on je tady, vole, aha. Já si znám tepláky, ty vole, mě vedra, jak mám hodní řeky. Je hrozný vedro, vole. Tady trošku obnažím, vole. Fuck, je mi tady vedro, jak zmrt. Takže. Ne. Dobrý. Takže nahoru jenom, jo. OK. Tady? Jo, tady je, vole. To se směje, nebo vole, má křeč, ty vole. No, on má rozhodně křeč, jako. That's Dylan. Can you hear me? Oh, come on, Dylan. I'm here. I found you. Do you know who I am? Oh, you know me. Say it. You are Dylan Faden's sister. He's talking in the third person. Always a good sign. Do you know who you are? Not Dylan. Trench and Darling made sure of that. I'm P6. P6. But I'm better now. Počkat, vole. Týpek říká, jsem P6, vole. Na triku má P6, vole. A oni do titulku napíšou K6, jo. OK, dobrý, voda. The hiss voda. Made me better. Fingers through the surface into the wet. You've always been the new you. You want this. Can you stop that? Please. Tipola. Not exactly the reunion I'd hoped. Okay. It feels good to say those words. I want to say them. They sound good. They make me feel good.
Don't you want to say them too? No. Fuck off, no. You need to help me get this thing out of his head. If he is still in there, if there is anything left, you have to help me. You! You came in through the hole in you! We let you in, you've always been here! The only shield! A copy! Stop it! Orangefield! Shit! He can see you. This is not safe. We found Polaris together with my sister when we were very small, in ordinary. In the desert, through the door opened up by the slide projector. But she didn't help when Trench took me away. She didn't give me any powers. All the powers are my own powers. She didn't help when they locked me up for years. After the song time for applause, we build you till nothing remains. The air cracks and the truth will emerge out of you. You are home. The Bureau brought the slide projector back here with me. And the Bureau did what the Bureau does. They used it. And they found... They opened the door up to the hiss. That's the only thing I can thank them for. There. There it is. We stopped the Altered World event in Ordinary when we shut down the slide projector. And now the projector's here. An earworm is a tune you can't stop humming in a dream, baby. Baby, yeah. Just plastic. So safe. Nothing to worry about. Funny. I welcomed the hiss. I let it in. To get rid of her. The hiss set me free. Polaris is using you. The Bureau is using you. You are a puppet. You can almost hear our words, but you forget. If we shut off the slide projector, maybe that will stop the hiss. In your regulations. Maybe it's not too late for my brother. You must see the truth for yourself, Jesse. Sister. The horrible truth about the Bureau. The hiss is the better option. Go to the Prime Candidate program in the containment sector. I have the keycard to get you there. Salvador wanted me to have it. Wanted? Bullshit. I saw what the hiss did to Salvador. What it turned him into. Okay, Dylan. I'll go. I want to see the truth for myself. I'll go. But only to look for this light projector. You can help me. We can end this. Ty vole. Jaké žou cutscénou, ty vole, se má víc a víc otázek prostě. Ty cutscény, na ní se odpovídají, oni vytvářejí jenom další otázky, prostě. Ty vole, já jsem v životě se normálně nebyl tak zoufalej u nějaký hry prostě. Já prostě furt nevím, o co tady kurva jde. To nevím. Ty pičo. To furt nechápu. Já to furt nechápu. Ach jo. Já to seru. Já se vem bonbon, vole. Mardám na to. Já si jemu bonbonek hezky. Mám. O, piči. Prostě tu hru nechápu, vole. Prostě jsem asi debil. Ty
brdko. Takže někudy z logistiky se tam dostanu, říkáš. Kudy, vole? Vlastně lítáme, ty vole, hustý. Vlastně jsem se včera naučil lítat. Dobře mi. Co tady, vole? Ne, to je slepý. To je slepě slepý, vole. To vypadá ani, ne? Aha, tak ne. Co tam kurva dostanu? No. Čičovina. Čita. Ale já to zkusím obehnout takhle. Zmrdí. To je vola. Dárečky. Aha. Aspoň dárečky, počla. Fuj ty vole. Ne. Ty vole, to je hrozný bludiště, tato barák, vole. Ve svý podstatě, jako. Že to tady vyloučím samozřejmě, že jo. Vidíš, to je to správná cesta, vole. Voda.
To je ty zmrčtejne. Fak, ty vole. Není úplně domrdává, něco vybouchná, vy nevidíte ani píču v tu chvíli, prostě. Mám to úplně domrdá, vole, celý úhled, vole, prostě. Celý půhled ve hře, ty vole. Úplně to domrdává kameru jak svině. Prostě nic nevidíte, vole, v pozadě. Kámo, to si děláš prdelná. Ty pičo. Sprt sami čuráci, vole. Musí jí obehnout, vole. Ale ček. Dávaj. Kole mi prdá, ty ovna. Zavím mrtky. Musím si ti prostě na fedovku do mě, vole, prostě jako, to, myšlená. Co vlastně tady nedostanu, kurva. Se tudy, kurva, vlastně nedostanu, já to prostě musím obejnout jako debil. A to se musím obehnout teď do menta. Kurva. Píčiva. Vymaný kundy. Čuráci.
čuráku. Pojď sem, kuličko, pojď. Ty svině. To je právě fakt hrozný, ne? Tady musí být nějaký bot někde, vole, tady to očistím, ty vole, a napravím to, hej, ty piče, to je. Ty krávo, to, na tohle z tu hru hrát, vole, normálně, vole, sjetej, ty vole, tak vám říkám, že doma se zašilíte. Tuhle hru fakt bez prdele hrát sjetej, tak vám říkám, že zašilíte, nemá. No mám vám hrábne. No mám vám šibne, jako, bez prdele. Nemáte šanci zůstat normální, ty vole, jako s touhle hrou. Vůbec, vole, jako. Vůbec. Nemáte fakt kurva nárok, jako. Wishing won't change things. Finding the projector will. Coming together in this one case. A new object of power, something we have not seen before. I mean, coming from me, that's saying something. And the boy, Dylan Faden, prime candidate 6. And the sister as well, once we catch up with her. But the boy, had so much potential. We're talking Northmore level readings here. And I don't want to invoke his name, but it's completely different circumstances here. There was an incident. Yes. We lost a valuable member of our team, yes. Is this a force? Dylan has so much. But he's just a kid. I'll take the blame. He needs some slack. I mean, boys will be boys. He's exceptional and under a lot of stress. Roberts got killed. It's an unfortunate accident, that's all. What do I think about? Marshall needs to realize this. We will make this work. We'll make this work. No, bude to fungovat? Nebude to fungovat, kam? Ne, to je hrozně divný tady, tyva. Ty vole, to očistilo toho sykotu, kurva. To musí někde očistit. Stepping Johnny.
can see you're upset, Meg. Why don't you tell Uncle Mr. Bones what's wrong? Máme pohádku s tím, ty vole. I did bad on my clairvoyance test. You can't ace every test, Meg. You see, everyone has different brains. Some brains can talk to each other. We call this ESP. ESP? Congratulations! Some brains can lift objects like a baseball. Talk about a fly ball, eh, Meg? No interruptions! So who cares if you fail your clairvoyance test? Maybe your brain can throw baseballs, or talk to dead people, or make friends blind. Once we know what your brains can do, we'll know what job to give you. And if your brains are just right, you'll get to sit in the big chair. Ježiši, vole. What if I don't want the big chair? What if I don't want the big chair? Everyone wants the big chair, Meg! That's why we're all here. Use those brains to listen for once, or the only chair you'll get in is the one with straps. What the fuck, kao? What the fuck? Bože, bože, bože. Počkej, tady jsem přišel, ne? Přišel? No jasný, já jsem tudy jsem přišel, tudy jsem přišel, ty vole. Is this what Dylan wanted me to see? It doesn't matter. We need to find that projector. All the times I felt paranoid, I was right. The Bureau could have given me the answers, but they just stood by and watched me. Huh? Program hlavního kandidáta. I studied what happened in Ordinary here. That's the place to start looking.
Ale já chci, zjistit to pravdu, vole, kurva. A já chci, vole, to co by říkal ten brácha, vole, zjistit. Ona jde? To je fixo, ty vole. Hoho, asi se jim prý líbíme, ty vole. Ty vole, v podstatě vypadá docela i šukatelně, jako. To vypadá docela i dobře, ty vole. Tady vypadá hrozně totiž, vole. Tady mi se je P7, vole. We used to play there all the time. Me and Dylan. Cože? And other kids as well. We loved it. This time I remember was different. We found a way in, deeper into it, like it had shifted. We went inside, and that's where we found the slide projector. A dump is a place for lost things, things that have been thrown away. Did you ever feel that way when you were growing up, Jesse? What? No. Yes, but that has nothing to do with... Was there a slide projector at your home when you were small? No. Those were before your time, I suppose. But your family did look at photos together, maybe. In one form or the other? Maybe. When was this? Can you remember? At parties? Barbecues? How did it make you feel? Did your parents ever show pictures that embarrassed you? Was alcohol ever involved at these parties? Did your parents drink? Did that make you uncomfortable? No. That's just stupid. Come on. That has nothing to do with this. Nothing. The slide projector, let me ask you this. As a child, did you ever fantasize about worlds inside pictures? Inside a painting? You know, stepping into a painting, into a hidden world, escaping and finding adventure there, away from your parents. I don't think so. I don't remember. Maybe. I don't know. Okay. Ty vole, mám problém? Přestává mi dávat na hit, vole, čuráky. To je kurva blbý. To je sakramensky blbý, vole. Zbraňové modifikace jsou plný. Aha, vole. Tak, zajímá. Píčo, 44%. Dávaj. Ty magane.
On je nejlepší, co ty vole. Co vole, z tého budu požívat teda ten svědák, no, to klasiku vole. Protože... Bude muset dorážet ty kokoty teda, no, prostě, když už nedáváme na one shot. Fofám, jebene, co to tam je, ty vole. Jo, to má apokalypse, he. Ne? Dylan and I were both prime candidates. Experiments. Bohužel, takhle to vaše zbývá. Autosom, Parkinson. Tak, očistit to. Odálka. We're going back home. Of course we are. It starts. To nemám vůbec náboje, ty vole. Domovní paměť mám, vole. Ne? Tak tudy? Asi, právě pro mě.
Netuším teda jako vole, co úplně dělám. Something's blocking it. Pohoda. It won't rotate. Something's blocking it. Jo, oni jsou zase i tady ty vole. Pohoda. To už se dotočí. Šalala, šalalu. Šalalilam, lulalum. Sráči skurvený, vole. Nějakej, vole, divnomotýl, ne, tady na mě bude lítat, vole. Koko, tohle tam je co? Tady něco máme. Tady něco máme. Až. Zvýšené zdraví, to si strašte do prdele, vole. Na zvýšený zdraví mám upřímně SRPS, vole. Já chci damage. Chci damage a energie, vole. Na hovno, tohle co je. Dobrý? Vše sem ty vole. Ale ludíček. A. Ještě jeden energočlánek potřebuju, kurva, ale. Ještě tady ho máme. Tady ho máme. Entropická ozvěna zvýšení zemné střel. Všechno? Co? Co? Najdi projektor, předmět moci. Co je ty čupčí sračko? Co je hoši ty vole, zase neumřeli vole, tak snad no. Snad jste nedostali kotel ty vole. Od jedný zrzavý čupinky. Co? Co to vám jedna pipinka nakopala až moc prdel hoši? Co? Píči vole. A mají z té hry mám čas pocit, že oslepnu ty vole. You're listening to America Overnight.
is a curious correlation with the yet unknowable forces intruding upon our world, in the form of altered world events. These forces gravitate toward archetypal objects, a gun, a television, a supposedly haunted house. So, clearly humanity affects this process. Our collective unconscious is a map of sorts. We hold the key, but we don't know how to use it. We create these archetypes through everyday life, popular culture, urban legends, but we are observing and influencing a complicated system in action. We can change the likelihood of something being a receptacle for these forces just by thinking about it. But we haven't found a method to control the outcome. Okay. Yet, there's something unique in us, in our dreams, in the conceptual reality with power, with our minds. What's the cause and what's the effect? Are we the starting point or just a necessary evil in this? A byproduct, a reflection, a projection? We'll struggle to find the answers to these hard questions. Or do I try? Okay. Так, очисти. Очисти то тари, вола. Animal evaluation of Dylan Faden, formerly P6, performed by Dr. Carlo. The questions asked here of course. Tady teda už jenom 15, to je podvod, vole. To je podvod, kurva. Let's see what they have on ordinary. It's all here. Our home, our school, the woods, the dump. Toasty. Ty vole. Já jsem obrná, nakupovám prdel, vy sráče. Zničím celý vaše město. Kudy? Jste všichni v prdeli, Godzilla přichází, vy zmrdí. Tady by. Ne, dobrý to lidi, ty prdko, zabiju tě. Takhle zuby by to vypadalo, kdybyste byli moc velký. Víš, já to vidím, jo. No kurva, prosím. Zmrde. We found the slide projector in the dump outside town. Did they recreate that too? Is that where they keep it? Da, man. Jdeme nahoru. You mentioned a poem last time we talked. Tuduc, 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 tuduc.
Tuc. Já kurva furt tu hru v podstatě. Pičo. They moved the whole landfill here in the middle of New York and nobody saw a thing. Pretty unbelievable. Dobrej bordel. Kurva, dobrej bordel. Dobrej bordel, ty píčoši. Zmrde, nějak to lítání nejde, vole. Píčo. We should check that lab. A počkej, tady máme ještě nějaký drpíček. To chci. Tak, povedej, kámo, co nám řekl hezkýho, vole. Effective immediately. I'm setting up a new department. Dimensional research in the research sector. Transferring the slide projector there. That's where my focus will be now. The ordinary site remains as is. We'll be back to... I don't know when. Darling took the projector to the research sector. He dedicated a whole area to it, so he knew it was important. Dimensional research. That's where we go next. Okay. Takže... Jak se odsud vole celý rychle zostanu, prosím vás, no? Jenom tak jako orientačně ty vole. Ty vole, tu nechal utíček. Dáš. Dávaj. Ty vole, dá co? Dík. Počkej, to už jsi se poslouchali vlastně. Tak, tady vole. Tady energy.
a chceme... Počkej, mise, vole. Pojďme to ukázat teda červený u toho. A potřebuji výzkum, kde je sektor labirint, vola? Asi sám bych to viděl. Takže. To se tam odsaď, ty vole, vlastně se ani nedostanu. Já budu muset asi tamhle, ty vole, já budu muset na tu druhou asi, vole. Fuck. Sem, zkusíme. To bude možná lepší. To bude dost ráně asi lepší, no. Potom se tam poběží podle mě líp, ale... Je to, že v té, prostě já tam počistím, je to, že tady ty čuráci furt lítají, ty vole. Možná? Možná takhle? Možná, možná. Já jsem v jiném patře, kurva. Já jsem, kurva, v jiném patře. To je zmrdí. Tak, tady vole, správně. Tak, jdeme do labirintu. Jdem do Los Labirintos, vole.
janitor if you need to get through. Okay. How many dead ends can this place have? We need to find Ati. Okay, ty vole. Asi? Asi jako se mnou. No, Ati. Where is he? Now this boy left, said the son of Anniki Tähti. My assistant will keep work in the glove and the house standing. Lomille lumps, holiday humps. How can anyone even get out of here while the building's sealed? Let alone go on a holiday. The fuck, voila. Kolko te předostlej? Tak, jo. Chladící čerpadla KNS. Co po mně fluše, ty vole. Kámo, co ty, jako, hej, to mě úplně na týře totálně domrdává, vy ani nevíte, co na vás střílí chvílema, ty vole, prostě, tf. Tahle je tak skurveně nepřehledná, že vy fakt chvílema prostě ani píču nevíte, vole, co na vás vůbec utočí, jako, vůbec, ty vole, vůbec. What's happening here too?
Co nějaká mrtka na vás začne střílet, ty vole, nevím, to jaká. No. Já mám vůbec ani co po mě střílí, ty vole, chvílema jako. Počkej, tady jsem běhal jako kokot, vole. Tady jsem to opravoval, ty vole. Tady jsem už byl. Jdem do motelu, vole, zase. No super, vole. Pohjoisosa, merenkulku ja perämerikkuun vaihtelevaa kuulta 30 metriä sekunnissa. Ja hyvä näkyy. Sää rankkuasemilla tänään kello 11. Kotka rankki 16 astetta. Kyyntä. No posiitan takaa tässä on niin hyvä se teko. Jsem se tu do prdele vzal. Proč jsme kurva zase v dole? Proč jsme kurva v dole? Oni spolu fajtěj, proč? To je fakt, ty vole. Okej, vole, vole. Zakázaná oblast, jo. Thank you.
oči, vole. Má odbouk sám sebe, ty vole. Že jo. Košáce, vole. Voilà. Sráči, vole. Otravný. Já vůbec nikam jedu, jako, upřímně. Nějaká zakázaná oblast, ty vole. Prostě já nechápu, jak může elektrárna být propojená s kamenou. Tím kamenolomem černým kamenety, ale jako, já to nechápu, já nechápu, co to je, co, jak to je prostě tady udělaný, prostě, vůbec, jako. Já to hrufa nechápu, vole, jako. Drž hubu. To fakt nechápu, jako, vůbec. Proč prostě jedeš, vole, takovou dobu? Když se nic neděje, ty vole, během toho. Ach jo. Something up ahead. Do you see it? Co to kurva? Hey, girl. For a fin. Holiday is home. Artie? Did you miss me? Did you have peace in your sock? Yes. No. Bark, don't make a wound. You did good. Take my cassette player. You can borrow it. The song is a present from my friends to you. It will get you through the maze so you can do your job. Did that really just happen?
Co to hraju? It'll get me through the maze, huh? The janitor always has the keys. Ty vole, já tu hru nechápu prostě, vole. Hej, já čím víc to hraju, tak tím menší smysl to dává. Ty krávo. Já to nechápu prostě. Já vůbec nevím, co se tady kurva děje, ty vole, prostě. Tady jdeš ty pičo nějakým podzemím, vole, se sloupama a vole, vidíš stromy, ty vole. Pak zase vyleze udržbář, vole, a dá ti, vole, Walkmana, že ti pomůže projít. Co? Proboha, co to je, ty vole? Já si přijde, že by byl normálně blázen, ty vole. Ty vole, já to nechápu, prostě. Já to nechápu, prostě. Absolutně. Jako. Bože, ty vole. Já se ještě tady udělám pět díle rychle. Protože mám šížu jak oblouk. Kámo. Já fakt do tu hru hraju, tak tím, kdo si menší smysl dodává, jako. Reálně. Okay. Take
Tak z tohohle mi je dost nabletí, ty vole, jako. Ty píčo, tak z tohohle mi je fakt mega nabletí, kámo. Bah, ty vole. Tohle je hodně nepřirozená věc, vole. Čovo. Tak, šupcem. Ty čupčí sráči. Tak. A to bylo. Bola. That was awesome. Projector. Výzkum dimenzí, vole. Yeah, you want me here. Finding the projector was how this all began. What started in ordinary ends here. You, me, Dylan. We've all come full circle. Tak, šup, upset to. A jdem na to, vole. There was a doorway here.
to where Dylan and I went, where the projector took us, where we met you. The Bureau opened the same door here, but there's just an echo now. Are you close? Just on the other side? Počkej, a co já mám jako kurva dělat, vole? OK. Ne, fakt ty vole, znáš mu blbě ten mezený kokot. Jsem dement. Tak, nahoru. Tak. Voda. The projector's not here. Moved again. What did Darling do with it? I've got to find out. Oh. Slidescape 36 bears deep wave marks. On the slide and in the distance, there's a formation of five pillars like crude, outstretched fingers. There were casualties on our first expedition. Communication is an issue. There is no sound there, as if you've gone deaf, and radios don't work. Correction, a resonance from an unknown source in part within the range of audible frequency. It acts in unpredictable ways, causing feedback loops that can tear you apart. Trench insists he heard something else. It made his ears bleed. Our equipment found no evidence of anything beyond the primary resonance. Trench's medical tests show nothing amiss. The projected image from each slide is a physical portal into another dimension. Only one slide remains. Dylan's sister burned the rest in ordinary before we could intercept. The text on it, color slide film, this side towards screen, and the number 36. The topography of Slidescape 36 bears deep wave marks. On the slide and in the distance, there's a formation of five pillars like crude, outstretched. Já musím to odnes šulené, co? No a když to tam máš? Jo, sorry. Tak. Expedition 3. We located the source of the resonance in Slidescape 36. It is an entity. A living organism of a considerable mass. I've named it Hedron based on its physical shape. Hedron? We built a container for it. You? Did he bring you here? Is that why you brought me here?
You're here. You're here. They have you. I know you. I remember her from Ordinary. I thought I'd never see you again. Hang on, I'm coming. Kámo, tak to bude průser jako debil, hej, to bude nějaká mega mrcka. Proč je tam kurva nahatej? Proč je tam kurva jenom v trenkách? I'm Dr. Casper Darling and this is my final message. It's not the end. But after this, I won't. I exposed myself to Hedron Resonance fully. It is. It's changing me. I see you. I've been shown so much. Slidescape 36 was where Hedron stop the spread of another. It's terrifying. It really is. It's another source of resonance. Trench was exposed to this other. It will now spread. I've done everything I can to stop it. The Hedron Resonance Amplifiers. I don't know if it'll make a difference. I won't be here when it happens. I should have told him anymore. I'm being sent one more lesson. Something wonderful, I think. Okay. Edolu! Já si myslím, že nás to ale pojebe, jak jsi viděl. Já si myslím, že nás, vole, polouš totálně oprcá. HRA to lock the door. I have to rip it off to get in. You sure? Okay, I'll be there. Hang on. Kámo, to bude průser! Ty vole, to bude strašný průser! Hi. I made it. Já jsem říkal, že to bude průser jako svině. Get away from her!
Haha! Další. Ty pičo, vole. Další. Kámo, tak kolik jich tam je do píče, ty vole. Doletím tam vůbec, ty vole. Co to? Kámo, vole, píčo, 50 dementů, ty vole, prostě. A vole. 50 dementů mi tam dejte. To si děláš píču, ne, kámo. To si děláš prdel, to děláte jako kokot celý znova, vole. No to vám, vole, mrdá, ne. Ty píčo, vole. Ach, to je silný kafe, vole, na mě, ty píčo, vole, jako. Jo, celé... Ty vole, pošmej tak debilně udělaný checkpointy, ty vole. No to je už v půl, vole, v půlce. A vás to hodí na začátek takhle debilně, ty vole. Tf. No tak to je šurnáma. Ne?
ne. Ty píčo, kámo, proč? Už dám píčoviny, vole, protože mi to se nevole. Úplně neuchý, už dám píčoviny, prosím. Už dělám číčovinky, protože mě ta hra sere. Kámo, vole, můžeš jít do prdele! A vole, kurva, ty píčo. Ach jo, vole. Já prostě, vole, třikrát, vole, hodím nějakou píčovinu a ona třikrát trefí ten skurvený beton, ty vole, místo toho dementa. Bože. Třikrát, ty vole. To je úžasný, vole. Pohčiju se z toho tady hned. Naprosto totálně by se tady z toho posral. Kde jsou ty moby, vole? Kámo!
Můžeš už umřít? Kámo, můžete už umřít do píči? Čau, světěku. Ne, nepochopil jsem ani piču ještě, vole. A to hra už zase další dvě hodiny mám malo, vole. Je tam ještě víc otázek, než odpovědí, vole, předtím. Kámo, tak vole, jako... Hej, můžete mi říct do prdele, vole, jako kurva, kolik to má HPček, ty vole. Kámo, ta hra začíná být až, vole, protiču to vlastně budeš, já nevím, kámo, kde jsi mě, vole, já nevím, vole, pičo. Já jenom vím, že ta hra mě začíná, vole, chvílema pěkně srát, protože začíná být, vole, poměrně složitá, vole, a kurva, mrdá mě, vole, že ty čuráky nemůžu trefit, vole, chvíle. Kámo, já hlavně dostávám damage, já prostě dostávám od ničeho damage, nevím, co to je, ty vole, prostě. Já prostě od ničeho dostávám damage a já kurva nevím od čeho, vole. Prostě mě zabíjí něco, co já nevím, co dělá, prostě, vole. To mě úplně domrdává. Já fajtím proti všemu, vole. Fajtíš proti nějakým vojákům, proti nějakým údržbářům ze zbraní, vole. Proti nějakým velkým obrněným kokotům, co po tobě střílí granáty. Pak tam je nějaký další obrněný kokot, co po tobě střílí z kulometu. Pak tam jsou nějaký lítající, vole, čuráci, co se proměnili. Pak tam jsou nějaký lítající kokoti, na, vole, v křesle, ty vole. Má tam jsou nějaký divný, vole, zmutovaný debilové, co mají kolem sebe kamení, vole, hážou po tobě věci, vole, pičo, já nevím, vole, kurva. Já nevím, vole. Já, vole, se z té hry posedu za chvíli, ty vole. Já nevím, ty vole. Já tu nechápu to story, já nevím proti čemu bojuju, nechápu to story vůbec, ty vole. Nevím, vole. Já, vole, nevím. Fakt, já nevím, co to hraju, vole, prostě. Já nevím, co to hraju, proč to hraju, ani, vole, proti komu to hraju, prostě. Nevím, vole, nevím. Prostě nevím, ty vole. Já tomu nerozumím, prostě, vole. Nerozumím. Bohužel. Absolutně vůbec. Píčo, vole, jasný, ty kundo blbá, vole. A jenom vím, že ta hra začíná strašně srát, vole. Protože prostě, vole, ten příběh, prostě, vole, nedává absolutně smysl. Ani nevím, jestli tam vůbec příběh je, ty vole. Prostě, a aká mě to sere, vole. To vůbec nevím, prostě, co to hraju, vůbec. Já to prostě nechápu, vole. Teď jsem prostě zjistil, vole, že ta píčovina, co mám v hlavě, vole, ta Polaris, tak je prý zavřená tady v té kouli, kurva. Že, vole, přestane projít, že, vole, prostě co se pochopil, tak v minulosti jsme já a můj brácha Dylan na smetišti našli nějaký projektor, který byl posedlej asi nějakým démonem, ty vole, nebo já nevím, vole. Zapli jsme ho prostě. Nějakým způsobem, vole, prostě ten projektor se spustil a otevřel bránu do jiných světů a, vole, přiletěly nějaký mrtky. Zároveň přiletěla, vole, i ta bytost, vole, co máme v hlavě, vole, co dělá takový ty divný, vole, to kosoštvence, vole. Tady říká Polaris a ta nám pomohla. Tahle postava jako Jesse tak utekla, Dylana chytila našeho bráchu a Jesse, vole, tak zničila vládu většinu, vole, těch, vole, kaze, co se dávají do toho projektoru, kromě jedný. A v té jedné kazetě tak našli, vole, Polaris, vole, a zavřeli do téhle koule. Ale celou dobu máme v hlavě. Ty pičo, já nevím, vole. A podle toho, co se pochopil, tak, vole, v té dimenzi tak asi Polaris byla ta silnější entita, která tam držela nějakou jinou entitu na úzdě. A ta jiná entita, tak teď, vole, způsobuje ten cykot tady.
a chce jako tady teď vole zlikvidovat Polaris, vole. A my teď tu bytost jdem zachránit, vole. Nebo aspoň takhle já to chápu, vole, ale ty píčo, vole. Kámo. Ty vole, nechápu to, vole. Prostě přijde mi to jako hrozná píčovina. Prostě jako, fakt že jo, ty vole. Fakt mi to přijde jako hrozná píčovina. Ty vole, tohle prostě jako... Čumím, že tohle někdo nazval prostě, vole, v té Steamově recenzi jako masterpiece, ty vole. Ty píčo, týpek asi že by tě nehrál fakt masterpiece, nebo já nevím, ty vole. A jestli tohle je masterpiece, jaká jsem čínský buch se tady mám 4 péra, vole, a večer, vole, vše budu šukat matky, ty vole. Kámo, já to prcám, prosím, vole. Já, tam nejde se, vole, kurva, soustředit. Nedokážeš se soustředit, vole, na to, že tam máš 3 dementy obrněný, co tě střídej pistolema, do toho máš 2 tamhle ty píčovi, co po tobě házejí šutry, vole, dalšího kokota, vole, to se nedá, ty vole, tady, prosím, vole. Tohle je jako fakt, fakt ne, ty vole, prosím, jako, fakt ne, kurva. Ty píčo, vole. No já jsem si každopádně dneska jsem si to, až dneska jsem si uvědomil, že já hraju jinou hru, než jsem chtěl hrát, vole. Jako on jako chtěl dát kontrol, ale já jsem si celou dobu myslel, že to je jiná hra. Já jsem si celou dobu myslel, že to je jiná hra, až dneska jsem si říkal, hej píčo, prostě proč tam furt není tam ta postava, ne, ty vole, prostě, a pak jsem zjistil, že hraju úplně jinou hru. Jsem tak trochu čuda, no, se stává. Já jsem si celou dobu totiž myslel, že hraju médium, že jo? Já jsem si zpět médium a kontroloval se. Ale já to udělám úplně duše, já prostě vole... Kámo, kdyby ti aspoň nedávali takový skurvený damage, ty píčo. Kokoti. Jako kontrolu jsem si chtěl taky zahrát, ale... Ale skákal jsem si ty hry splet, prostě no.
Kámo, kolik to prostě ale chce, hej, mi řekněte, jako to byla píčo. Píčo, vole. Já, vole, mě fakt ta hra sedou. Jedna rána a jsem skoro mrtvý, vole, by se. Kámo, prostě já to prcám tu hru, vole, pičo. Prostě, vole, já mám chuť normálně, fakt normálně koupit, vole, to CDčko té hry. Pochcat ho, posrat ho. Ano, má je, vole, nevím, vole, jít ho upálit, vole, normálně. Ty pičo. Param param pam pam. Param param pam pam. No počítám prostě, kámo, to bude dlouho tohle, vole. Nevím, je to, že vole, tím jak už je to nebaví, tak prostě vymýšlím píčoviny a už prostě... To je jak, vole, když hraješ lolko. A jsi štrignutej, tak už taky nepomačkáš dobře, prostě. A je to v píči, prostě. Už to prostě nepomačkáš dobře, vole. To je zákon, to je takový jako zákon. Kámo. Jako ta hra nechápu, jako můžeme tady dobré hodnocení reálně. Ty vole, já to tak nechápu, vole. Já to tak nechápu, vole. To je něco mezi nebem a zemí, ty vole, upřímně, protože... Thank you.
mrtví, čuráci, vole. Co? Jo, ještě křesla, vole, píčo. Já to kurva viděl, ty vole. Všechno? Prosím. Prosím. Jo? Děkuju, vole. Kurva. Pičusu. Je pola. V reálu už by, vole, polady zdávno, vole, 10krát sežrali, ty vole. Ty vole, další, prosím, ne, už ne. Už se na to vyzerte, hodný, vole. To jsem rád, vole. Tak ukážte, jak vypadá Polaris, vole. No. The poster comes down and there's nothing there. It's just the cell and death. I was wrong. There was never anything there. Hello? Polaris, are you there? Cože? Takže já tady půl hodiny domejvám, vole, tu skurvenou celou. Aby zjistil, že tam nic není, jo. To je hodně velký trno tohle, co? Ty píčo, co se, ty vole, co se to v té řadě je, kurva, pro boha, ty vole, já se posadu, vole. Pohoda, připravte se na vypání sítice, vole, ta hra má neskutečně přepálenou bílou barvu, a to se kurva nedá ani koukat, vole, jak je to vlastně do píči. Federal Bureau of Control, how may I help you? I need those field reports typed up and in management's hands first thing tomorrow. The Bureau is the best at what it does. Protecting everyday Americans from foreign threats. There's the new girl, standing around daydreaming when she should be getting work done. Who the hell does she think she is? The director? Kámo, já to nechápu. Já to nechápu. Já nevím, co se děje, vole, píčo, já nevím, já už jsem zoufalej, vole. Já jsem ty vole, takhle jsem byl naposled zmatenej, když, vole, jsem čumila na Dark, ty vole. Ale tam to, vole, začalo, aspoň chvíle mi dávalo smysl. Kámo. To tady budu zbírat, vole, hrníčky, jo, na kafe. Bože.
here. Fine. Get out of here. No problem. Na vás smrdám, kámo. Tak, udělal jsem každou tu misi jednou, podívejte mi prdel, vole, druhá co dělá dál, vole. Čau, fráda. Ach bože. Are you sure you are not lost? Maybe you can find yourself in the director's office. Oh great. I was just waiting for you. Please. Take the outgoing mail as well. Thank you. Very good. What? What is happening? I don't like this. No, this isn't me. I'm not me. I can't. Brashko! Why can't I feel you? Oh, I've forgotten something. I can't think. Oh, I'm lost. Oh, where are you? I can't feel anything. I don't want to be alone here. Where am I? What is this? Why won't it end? Wake up, please. I want to go home. You should keep trying. You are getting closer. I need to go inside. I need to keep moving. What do you want? Go away. Don't bother me. Ty vole, to jako mám fakt znova sebrat, ty hovna. Kámo. Píče, to další zbývá ty hrníčky, vole, ty jsou aspoň rychlý, vole. Ty krávy asi přijde, kdyby hrál ty vole nějakou tu, ty vole. A super. Přijde, bych hrál nějakou špatnou adventuru, ty vole, normálně. Hiss got Trench first. He turned on the projector. He let them in. I have to remember the hiss. The hiss is the enemy. Hmm.
The hiss burrowing in. I'm trapped in here. Baby Joe, I also put you. They're taking over. None of this is real. Ah, well, jsem ho zarostýlit, ty píče, vole. Fight this. I will find a way to push them out. Welcome back. I knew I chose a new system. I need my gun. The thunder saw storch. You are a worm through time. The thunder saw storch. You have. I know what I must do. Start at the beginning. I should have seen it earlier. This is my mess to clean up. My fight. No one else's. I am the director. Já jsem v píči. Já to furt nechápu. Hello. This is Dr. Casper Darling. I have a classified message for the director of the Federal Bureau of Control. I have sad news. Hedren is gone now, but it was not a source. It was a catalyst. Do you understand? You must go to my office, the endgame. It will be revealed. Já to nechápu, bože, pomoc, prosím, pomoc, prosím, dobrý, teď tady všude myslím já, ty vole, já se posadu, vole. Ty vole, jak mám kurve vědět, vole? Nemáš kancel ty šilené, vole? This is what Dylan wanted all along. But there is something. I can feel it, but I don't know what. Oh. The motel is a place of power, of change, a place to pass through, connecting everything. This is a dream inside my head. Why shouldn't it take me anywhere I want to go? Já to je prdel, ne? Co to je za hru? Do píči, kámo. Píčo. Vole.
Pohoda, ne. Tady nemá dynamit, no. This is so weird. To je zvá, to je hodně weird, ty vole. To je hodně weird. You are such a weirdo, Jesse. To je hodně weird, ty vole, kámo. Grow brighter around one constant. They revolve. Hedron is dead, but you're alive here in me. Maybe Hedron put you in our heads when we met her. Maybe you were always there. And she was just trying to teach me how to trigger you. Maybe I'll never understand. Maybe I don't need to. A já to chci chápat, vole! Trench was the first to be corrupted by the hiss. Slowly, over the years. His need for control only made it worse. It was Trench who took the projector to the nostalgia department. He opened the door to the hiss. Just like that. With Hedron dead, the hiss tried to corrupt me too. But I'm stronger than them. We're stronger. They're waiting. They'll try to stop us. Počkat, takže já jsem myslel, že Hedron je Polaris, ty vole, takže Polaris není Hedron? A proč je Hedron mrtvej? Ty vole, já tu hru fakt nechápu, vole, prostě. My sister had this dream. Bad dream. And the whole world was dreaming with her. Dylan? She convinced herself that she was awake. She's always been I knew I had to end her dream. I had to wake her up. I had to rip down the poster she'd been staring at. Cut off her eyelids to make her see. To save her. He's still there somewhere. Locked inside. I know, because that's how it was for me. Já nevím nic, vole. Já se to přestávám. Já nevím nic, ty vole. Krávo, vole, to mě dobře zasnul, vole. Ten mě jako dobře zasnul, vole. Ty píčo. Hele, mě zajímá jaká ta jedna věc, jo. Vteřinku, vole.
Un momentage, Nico. Takže jdeme tam. Jen to teda rozumět, jo. No asi uděláme tohle, to asi pak půjdu tu. Já si pak půjdu asi připravit ti večer. A jdem ještě. Co ještě vymyslet? To ještě musím vymyslet, jo. Zdar ty brdko. Všechno? A teď je to všechno. Že? Vlastně. Teď je to všecičko. Tum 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 tum. Zajímalo? Já jsem tam prolezal za mnou ty čudák jeden. Kurven si s těma raketama, vole, mě úplně serou, vole. Tomu se skoro nedá vyhnout, vole, protože to máš, vole, ty, že jo. Naváděný rakety, vole. Dementi. Svině. Co
Ty vole, prostě tady chvíli vidíš úplný hovno, hej, to mě trošku dopracává. Ale máme toho posledního vola. Zmrde. Dobrý. Piči, vole. Dobrý. Kurva. Nebo vole, ještě půlku města by sem pošlete, ty vole. Kámo. Ale půlku mý hlavy mi sebrejte, ty vole. Že skořápka praskne a z tebe vyteče pravda. OK, to dává smysl, že jo. To dává smysl, že jo, úplně jako skvěle, jako. Se vaječná skořápka praskne a z tebe vyteče pravda, to je, ty píčo, vole, to, ty vole, to dává úplně logiku, že jo. Prostě, úplně největší. Dylan's in a coma. Ty krávo, vole. I don't know if there's anything of him left in there. If he'll ever find his way back. Bole. The portal's been closed, but the hiss is still in the oldest house. And the lockdown can't be lifted as long as any trace of it remains. I'm working on a solution with my management team, but there is still a long road ahead. I'm the director of the Federal Bureau of Control. We're in this together. You and I. Zase! Znova! Ty vole, znova nabíráte, jo, ty titulky, vole. Opět, jako. Ahoj, proč mi to... A jsou teď, tentokrát jsou pravý, nebo jsou zase falešný? Já nevím, vole, já totiž nevím. Já to nevím, prostě. Ty píčo, vole, já se tady, vole, posedu, vole, z týry, vole. Se tady mé, vole, vošukám. To je jako fakt konec? Tohle si vypadají fakt pravě, vole. To nevypadá, že by se měli rozpít, jak tam ty, vole. Ty vole, to mi neříkejte, že ta hra končí takhle, vole. To mi neříkejte ani hovno. Ty vole, ne.
To je jako fakt je konec, jo, tohle. Ty pičo, ne, vole, to nemůže být konec. Kámo, to je fakt konec. To je vtip, vole! Což jenom vedlejšáky, že jo? Hlavní story by se skončila. Vy můžete dál prostě vedlejšáky a dál se jako hrát tady v tom, v té píčovině, ale prostě reálně jako tím to skončilo, že jo? Co prostě jenom vedlejší úkoly už. Ty pičo. Shawshank Redemption. That's the name of the movie I was thinking of earlier. Not important, but that was it. To je silný kafe tohle, jako tohle. Jako tohle hra je silný kafe, ty pičo, vole. Found a file on the old director, Northmore. Didn't list anything to death. Could be an error. The record staff process a lot of data. Maybe it just slipped through. Yeah, maybe. No. Tak zkrátka kontrolu. Kontrolu je... Je v konce, jo. Ty piče, já se posledu stýdil. Bože. Takže vůbec nic jsem nepochopil z té hry. Vůbec nechápu, jako vole... Vůbec tu hru nechápu, jako vůbec v pozadě. A...